Na Valentýna jsme se rozhodli vyjet s naším dosud nedostaveným obytňákem na výlet. V obchodě jsme nakoupili pár věcí na takovou couple challenge, naházeli jsme do auta peřiny, chlupáče a vyrazili jsme. Ten nás celou cestu poctivě navigoval z okýnka a na místě jsme začali hrát tu hru. Ta spočívala v nakoupení si navzájem naše oblíbené snacky, tady jsme se zhodli na popcornu, potom naše oblíbené pití a následovala věc, která byla v oblíbené barvě toho druhého. Takže Honza dostal teď talíř a já tohle glída z aut. A nakonec jsme koupili věc, která nám připomíná toho druhého, takže moje fantazie okurky, haha, a Honza mi koupil tvaráčka s kočičkou a tučňáky. Co by to ale bylo za Valentýna bez kytičky, že jo? Honza byl letos originální a tak mi koupil kytičku z Lega, u které jsme se bavili a hlavně mi vydrží na furt. Druhou půlku jsme zvládli až doma, tady už je výsledek a jako závěr hezkého dne jsme se zašli ještě na večeři.